fungoval. A jako vejt tam ten šéf a je můžeš dobýt zemí, ale potom když si to máš, to nemají rádi. Aby sebou spolupracovali a... Když vám chcelou řekat ty noze. No právě. Když jsem jsem Američania, to už tam tak nenávidí. No. Prostě všetky ty, kteří jsou tam... I ty záky, co jim tam lezou a chtějí to tam řídit. A proč si to vůbec nevěděli, že Afganistan byl dobrý? Já bych to slyšela! Představ si, že ty staročí lozadu byl Afganistan. Jo! To je zajímavý. Co? Nám hovoril budista. Helen říkal ve videu, že Skyler je cikán. Jo. Zase? Jo, jo. Tak pojďte. Já nechci. Je to hnusný. Já to dělám. Tak to v době je A ty tu máš ještě tohle, ne? Jaký jsou? Gordon. Proč já mám tam ručku, tak to nejistě. Helej, takže tady mám... To je takový ten zatrasa, že? Ty klíček. Ne, nech toho! Tyhle nechceš? Pojď, já ti odstruhám. Chceš divnou kameru? A, Martinku, nechceš? Já si myslím, že bude jít přes dní na jejich zvětši. Ale to je hezká poslička. Dobře, jak to urvalo. Tady rovný všude, tyjo, a lesy obrovský. No, jsem si prostě nemůžu. Ale je to na hned. To je na hned, co? Ale nemusí po té cestě, to my může být normálně. Jo, tamhle, no, to je ten bezděs, ne? Ty koko, to si udějte fotku. To by měl být bezděs. To je špíca. To je...